Zdravím vás u nového videa. Dneska hraju Fortnite, právě jsem dopadl na zem a napadlo mi to, protože před chvílkou jsem vlastně hrál Fortnite a skončil jsem 5., takže dneska bych to mohl jakože nějak dát lepší a jakože já jsem skončil vždycky, jakože kámo, já jsem v duách raz skončil první s kamarádem. A nikdy jsem neskončil první sám. 5. je zdat najlepší moje skóre, se dá povídat. Kamo, nevíš, že to bylo velmi dobré. Ukáž, co to je, čestka. Dobrá, kámo, ganátko, dobrá, jo? Nebudu se stěžovat. Pojď, já vstávali vědu, tak, no, to mám čistku. Tak, beru. Tak. Tam to je dobrá zbraň. Jakože posuďte vy, co je lepší, mamutka, alebo táto, co mám učil, nevím jak se volá. Táto prostě, táto gana alebo mamutka. Posuďte sami. A tady je čestka další, kam to už je třetí čestka. Jako fakt. Já se rozjíždám hned ze začátku, kámo. Toto je začátek na jeťáku, právě hry normálně. Někdo si myslí, že jsou na jeťák, iba protože mám nějaké skiny, ale skiny nerobí na jeťáka, teď ani nějak ty nic. Prostě, kde? Ty co nespraví, já se neučím. Můžu se tak víc lubit sám sobě. Prostě skiny jsou skiny. Kámo, abych to hrozně nechtěl někdy zkusit prostě Fortnite, ale jako abych měl nějaký dobrý skin, nějaký drahý. Ano, vrátil jsem se k tomuto skinu. Já vím, že jsem poslední dobu moc nepoužíval, pro těch, co si nevšimli. Že mám vlastně ten skin. Mně se úplně motá jazyk. Kámo. Z dnešku jsem dost rozhorušený, protože prostě dějí se dneska dost divné věci. Kámo, toto je jak slipa dost. Tyto čestky, já jich nacházím skoro všade. Já jich fakt nacházím všade, kámo. To co jako je? To není boss náhodou? Je to boss. To bude bitka, no já tam nepůjdu. Já potřebuju lepší věci na to, abych šel na nějakou. Co tu hraje za hudbu? Kámo, co tu hraje za hudbu? Pojď, Česka, co to? Sice nemáš, tak k čemu to pomůže moc? Jakože podle mě to je na nic dost. Tam to je týpek. Tam je týpek. Dobre, tam je NPC. NPC. Tam je NPC. Toto si vezmu s dovolením. Tak. Mám to. Já jsem nachystám ten laser. Já chci toho týpka vidět, abych jsem nedostal hned headshot slipu ze začátku. Tak tady. To co měl za komonku? Jdeme dát rally znova. Chtěl jsem počkat, koukatý jsem skončil. 57? Takže to není zlé. Odkud jsou komonky tak silné? Nebo nám to bylo dvěma hitama. A to jsme aj shieldy nějaké, kámo. Buď nevím hrát Fortnite, alebo mi dala prostě hit.
A měla hrozně dobrou zbraň. A! Je se trochu vypla. Trochu jste teda asi nahlédli, že co se další chystám, takže další video bude z Minecraftu. Možná. Lebo ještě uvažuju nad tím, že či natočím Minecraft alebo Roblox jedno z toho. Tomu, já prostě nevím, co natočit, ale chystám si něco. Chystal jsem natočit ještě jedno video, chystám se natočit ještě jedno video, které je rozdělené na 3 části z Fortniteu, ale to asi nenatočím. Protože se mi tam něco hodně pokazilo, což může prozradit všecko vlastně. Všecko, kámo. Kámo, já dopadnu tam, lebo tam něco je. A reálně bych rád věděl, co tam je. Tam pro mě furt, jakože ta aktualizace už je dost dlouho samozřejmě. Trochu, jakože není teda úplně dlouho, ale že jsme úplně zamotaný. Jakože, ale nejsou si jistý ještě jednu věc, a točím mám OK hlas. Lebo mi vždycky tak, když mám nějaký divný hlas, prostě. Lebo keď si počítal svoje nahrávky, zním jak totálny idiot. Ano, normálně, zrovna bylo šokující zjistit, že vy keď vlastně, prostě, že nepočujete svůj reálný hlas, keď vyprávíte. Toto je to divné, že jsou takové nahrávka. Je tam. Já jsem si to možná povradil. Tam to bude 2 hodiny na díl. Nezasáhni ten jako ty. Dobré jsem to preletěl, to nezasáhni, ale to chvíli. Toto byl risk, to preletění. Kámo, tady už tolik hráčů. Je tam to jedna místě velké. Já to nevidím nikde. Bůh ví, co má na výše za zbraň, jestli má shotgunu nějakou, když se by ta legendary, kámo, jestli má někdo legendary shotgunu, tak to nezvědět, tak toto, tak napište do komentáře, co jste získali. Doufám, že komentáře půjdu. Kámo, já jsem jak idiot furt. Hej, já jsem několikrát už snažil, abych nezněl takto. A já jsem dopadal na konce. Kámo, mě to zabiju, já to chcípnu na zemi. Je tu ohrky. Hop. Ohrky mám. Kámo, já bych chtěl kurky hned zjedl. Hned bych jich zjedl. To jsou moc dobré. Moc dobré. Kámo, tak. Co chtěl ještě spravit? Počkat, já jsem našel shield, tak si rovnou dám. Hej, já musím tady... Náboje, mám náboje, dobré, jdeme. Kámo. Hej, normálně. Kámo, půjde zóna, blízká zóna, tak já půjdu, já musím jít. Keď se blíží zóna moja. Tak nechci už ani vidět, kámo, na forku. Hej, já doufám, že dojde nějaký update, kde odstraní zónu. Já vím, že to je zajímavá herná mechanika, ale... Ne, to není nic pro mě. Já jsem, mimochodem, prostě já jsem tolikrát prohrál už kvůli zóně. Kdyby ji odstranili, tak jsem mega šťastný. Mega šťastný, kámo. Prostě odstraňte zónu, jestli se na to koukal někdo z Epic Games. Odstraňte zónu.
To je protest proti zóně, kámo, normálně. Nechceme mít zónu, nikdy. Uj, zóna. Kámo, já vím, jak to zní. Já vím, jak zní. Ale ne. Prostě tak, kámo, kde je ten trafí? Já jsem tady viděl takového vzdušného, kterého když dáte sem, tak dostane toto, nějaké zbraně. Hej, co je tady? Počkaj. Baseballka! Kámo! Tak na blízko jsem včel nedorazit, takže tady je jeden. Takže první půjdu. Počkej mě, prosím. Já chci to běhat, teď chci mít. Já se chci nakoupit. Hop, tak, vezmi ho. Tak. Budeš u mě na chrbtě. Pojď, tak. Čau, soltér, chci ti dát tohoto malého, aby si ty nezaslanýho dal zbraně. Tak? S Bohem. Daj mi zbraně, prosím. Wow. Kdo to neví, tak ty tam dáte jedného z těchto, toho větrného, alebo toho modrého. Tak, prostě, tam to dá věci. Jako toto, kámo. Daj mi víc. Malinký, počkaj. Počkej, já chci víc věcí. Hej, bude to fungovat ještě raz, ale musím najít další otáž. Wow, kámo, mě hodil tu. Tak co bys tady ostal, prosím? Jo, tam ostaň. Já sem půjdu. Tady je cápek. Kam je to dát? Já ho dám. Yes, na jeden hit. Ten mohl zkoušet, co chce, bez naděje. Já jsem mohl použít i baseballku, jakože. Kámo, ten sprint z tu baseballku je dobrý, jak je tam trochu poničí, tak nevím. Jakože takéto limitované zbraně je dost mrzá, jako. Nebo někdy, víte, jak to bylo naposledy katana třeba? Tak hodně najetá zbraň. A potom jim prostě odstranila nahradila baseballku, která je dost také silná. Je to udělají lepší než katana, že? Hej, ale možná jakože aj stejná jako katana. Možná méně by to více sedělo právě do toho chestru. Kámo. Možná iba to méně. Že se na to má stejná, koukám, tam je cápek. Já počku, tam na mě uvidím už. Taky po něm. Já ho bych dal. Já jdu po tento. Kámo, kdo mě včel zabil? To ona? Počkej, tady byl nějaký Snoop Dogg vánoční. No tak to mě nechaj. Tak dajte like, odběr, čau.